Dobrý den, vážení diváci. Dovolte mi, abych dneska přivítal mezi námi milého hosta, který je znám tím, že nás pravidelně zásobuje horoskopy a numeroskopy na internetu, kde jsem paní Soniu Sofy poznal. Já vás vítám. Já vás taky zdravím a jsem ráda, že můžu pozdravit i všechny vaše diváky. Paní Sonio, koukám, že jste se na nás hezky připravila a že jste nám spočítala rok 2020 ze všech možných stran úhlu pohledu, tak jaký ten rok bude? Tak v prvé řadě bych chtěla říct, že nebudu nikoho strašit. Že každý z nás si vždycky myslí na konci roku stávajícího, už aby ten rok byl za námi. Mm -hmm. A jak se každý těší už do toho nového roku, a jak prostě si dáme předsevzetí a tak dále. Každý rok je takový, jaký si ho uděláme i když jsou to třeba některé ty roky náročnější numerologicky, tak potom už je to velmi individuální. Do toho můžeme pak třeba zabrousit ukázkově podle životních ano, čísel ano. nebo podle osobního roku. Tak rok 2020 je samozřejmě velmi výjimečný rok. A v čem protože, je výjimečný? Protože bude končit ta éra vlastně toho desetiletí, kdy jsme měli na konci 10, 11, 12, že, a prošli jsme si to až do té devatenáctky, No a je výjimečný v tom, že se vlastně skládá ze dvou dvacítek. Ano. A dvacítka je vlastně v numerologii v propojení s karmou považována za karmické číslo. Je to zpomalená dvacítková karma a jak známo ta nula vlastně zesiluje to číslo mm -hmm. předtím. tím. Takže jako kdyby ta síla té dvojky je trojnásobná, ano. tudíž šestinásobná. Pane. A dvojka je vlastně o těch druhých, o naší intuici, o našich emocích, o tom, jak umíme vést dialog, jak nasloucháme druhým lidem, jak se hodíme do partnerství. A jak umíme zpracovávat své emoce. Když někdo tady potenciál této energie nemá, mm -hmm. tak se to buď učí prostřednictvím druhých lidí. Ano nebo když má někdo nadmíru této dvojkové energie, tak může zaznamenat problém. To je prostě, kde je něčeho víc, tak to do něčeho menšího nenacpete. To máte jako mě, kdybyste chtěl nadspat do kalhot velikosti 36. Já se vrátím úplně na začátek. Vy jste říkala, že nebudete nikoho strašit. Ale já už z toho <laughs> jsem vypozoroval, že ten rok nebude takový nic moc, že nás bude prověřovat víc než jindy. Prověřovat více, než dva roky předcházející nás bude určitě mm -hmm. všechny stejně. Někoho víc, někoho míň, protože je to rok probuzení, znovu zrození a rok splácení karmy. Mm -hmm. To znamená, velmi zajímavou součástí toho roku bude i odhalení skrytých pravd. Ano. A oni už ty masky padají teď, když natáčíme v závěru roku 2019 ale tady v tom roce 2020 to bude viditelnější ještě více. A hlavně tím, že jsou tam ty dvacítky dvě, tak ta energie je zesílená. A co se týká dvacítky, kdybychom prostě měli divákům přiblížit, co dvacítka obnáší, tak je to vlastně zakončení karmického cyklu pro tady tento rok. Ale je to taky třeba možnost probuzení věšteckých schopností mm. u lidí, a spousta lidí e, objeví to, že mají tyto věci přirozeně v sobě. Pokud mají zpracováno, tak se toho roku 2020 nemusí nikdo vůbec spát. kdo na sobě už delší dobu pracuje. A je jedno, jestli já jsem tam naskočila v roce 2011, vy třeba v roce 2012, mm -hmm. kolegyně třeba v roce 2019. Ale kdo už pochopil... Ano nejde, jak se říká, proti proudu, sám proti sobě. A objevil to, že přirozeně ty věci má v sobě. A když prostě začne řešit své problémy životní, které se nevyhýbají nikomu z nás, nebo zdravotní, ale umí si s tím prostě poradit, jak se říká, nenechá si rozhodit sandál, tak ten už má trošku náskok. A pro toho ten rok 2020 nebude tak náročný. Mm -hmm. A já jsem vyrozuměl, rozuměl, že budou teda prověřovány asi mezilidské vztahy hodně, eh, rodinné záležitosti, ale i profese. Určitě i profese. Já jsem to pak připravila, takže se budeme bavit vždycky k jednomu tomu mm -hmm. tématu. Takže když jsme nakousli profesi jako poslední, tak jestli byste mohli začít a jít k těm vyšším hodnotám? Samozřejmě, že ta čtyřka je jako součet toho roku velmi důležitá. Mm -hmm. A já jsem si to vždycky připravila, to jedno, jedno téma, takže práce ano. a kariéra, protože čtyřka jako taková v numerologii je o naší pracovitosti, o materiálních hodnotách. O tom být dobře zakořeněný no nohama na zemi. Ano. Ukotvení, to znamená, když přijde nějaký problém nebo překážka, že nás jaksi ten vítr nezbourá, nezbourá ty naše základy, mm -hmm. na kterých vlastně stojíme. Může se otřást, ano. ale prostě pokud jsme dobře ukotveni a samozřejmě pokud tu čtyřku v tom datu narození nemáme, tak se k ní musíme nějakým způsobem dopracovat. Mm -hmm. Jo, a ten rok může být určitě náročnější pro lidi, kteří se narodili druhého, čtvrtého, protože je to součet toho roku, ano. dvacátého, 20. 22. a e, pro součet čtyřky, jako třeba 13. Ano. Jo? Tak tady ty lidi opravdu mohou zažívat jisté turbulence, mohou mít náročnější překážky v tom životě, ale zase je to o tom, jak kdo pochopil, jak která duše je daleko. Já bych se dovolil do toho vstoupit. Já mám ve svém datu narození dvě čtyřky. Co to znamená? Znamená to, že budete lid dobře ukotven, ano. tak si budete užívat rodiny, rodinné pohody, všeobecně, že se budete vracet k tradicím, k tomu, z čeho přirozeně vycházíte, bude to rok plný úsilí, pracovitosti, podnikání. A teď je taky potřeba říci, že jedinci s těmito rizikovými čísly, nebo lidé, kteří se narodili v únoru, v dubnu, v listopadu, případně mají osobní roční vibraci od narozenin do narozenin, dejme mm -hmm. tomu tu čtyřku, ano. nebo nějaké karmické číslo. Což v karmologii je 478, tak e, tito lidé e, budou potřebovat být zastabilizováni a projít e, nějakou větší transformací, e, udělat nějaké zásadní změny ve svém životě, být dobře ukotveni a když investovat větší peníze, tak musíme mít dobře rozmyšleno, kam ano. a určitě ve vhodném měsíci. Určitě ne, když součet toho roku a dejme tomu vaší čtyřky životní nebo vašeho osobního roku dává znovu součet čtyři. Pokud je tam osmička, tak je to nejméně rizikové v tom daném mm -hmm. měsíci, ale jinak všeobecně v oblasti práce poznáte to tak, že ti jedinci, kterým nefunguje něco, a já musím, slovo musím bych radila vynechat ze slovníku, nahradit slovem chci anebo nechci, protože to mi dává možnost svobodné volby, ano, ano. rozhodnutí. A ta čtyřka je taková, jako budeme-li se bát pustit nějakých těch jistot něčeho, co sice funguje, ale dře zadrhává mm -hmm. jak prostě rezavé kolečko. Ano, ano. Tak tady to může být těžké pro ty lidi pustit se něčeho, protože v hlavě má spousta lidí: Já musím, já mám hypotéku, nic nemusím. Mm -hmm. Zeptám se ještě jinak. Z numerologie dá se vyčíst třeba, která znamení to budou mít v příštím roce nebo v roce 2020 těžší a naopak kterým bude příznivě nakloněn? No, přímo na znamení bych to nerozlišovala, A. spíš podle životních čísel. A. A Takže když třeba, já nevím, je někdo z jednička, tak součtový rok 2020 plus čtyři je pro něj taková ta střecha, to zastřešení pětka. Mm -hmm. Pak bude záviset na tom, jaký, jaký má ten člověk osobní rok, což spočítáme lehce, den, měsíc, narození. A pokud jsme narozeniny ještě neměli a budeme je mít v roce 2020, tak připočítáme trojku, protože rok 2019 je v součtu tři. Pokud ovšem už v průběhu roku 2020 je narozeniny mít budeme, budeme připočítávat k tomu dní a měsíci narození tu čtyřku. Mm -hmm. A v tom období těch narozenin se to láme a tak jako úplně pro každé znamení je velmi významný. Když je někdo rak, tak pro něho má význam úplně k vraku. Ano. Už dva měsíce před narozeninami a před vlastně, těmi narozeninami začínají fungovat i energie toho následujícího roku. Dá se spočítat každý měsíc. Úplně jednoduše. A dobře, řekli jsme, že teda na ty znamení to takhle nelze aplikovat numerologii, ale na životní čísla. Jednička, dvojka ano. až devítka. Ano. Takže tak. u té jedničky no. by to bylo teda tak, že plus čtyři znamená já sám za sebe. Jsem originální, razím si svoji cestu. Když se budu umět pustit toho, co v mém životě nefunguje, co drhne, co je přítěží, co je tou koulí na noze, a přestanu mít strach z, toho, z té změny, z toho, že přijdu o práci a nezaplatím hypotéku a podobné věci, které si tam takto lidi opravdu dávají. Uh, tak se může mnoho změn udat v životě toho člověka, protože ta pětka je aktivita, pohyb, flexibilita, komunikační kanál a nabádá vlastně toho jedince v součtu s tou čtyřkou. Pusť se těch zastaralých za, za programů, ano, jistot ano. Jo, a šlápni do pedálu, jdi do toho, popadni prostě tu příležitost, zapače si, jak se mm -hmm. říká lidově a... Běž do těch změn. Takže může to být rok velmi zajímavý, proměnlivý a bude dávat těm lidem tu pětkovou energii. Pak bude ale záviset taky, jaký ten člověk má osobní rok. To už je velmi individuální ano, v součtu s tím daným měsícem. Anu. Jo, Což je velmi jednoduché, když vím svoji osobní roční vibraci, že je teď trojka, tak v lednu začínám čtyřkou, jednička, že jo. A zpomal, zastav, jdi na autopilota, rozhlížej se, prostě dělej to nejnutnější, nevyčerpávej se, šetři si energii. Mm -hmm. Ale to už jsou potom velmi individuální. Dobře, a co dvojky? Dvojky, no tak jednoduše. To se týká těch druhých, těch, tě, těch emocí, té tě naší intuice, pokud se teda nevymykáme, že jsme nějaký mm -hmm. přecitlivěli a podobně. Uh, tak s tou čtyřkou je to zase, uh, že můžete. Buď procházet tím, pokud jste sami, že potkáte partnera, se kterým můžete nebo partnerku vybudovat krásný vztah na pevných základech, ano. protože čtyřka je ta židle, na které se sedí, a dohromady je to vlastně šestka krásná energie, harmonická, takže to mohou být vztahy pevné a založené z lásky. Na druhé straně, pokud se někdo držel něčeho, a nechtěl se toho v tom roce 2019 pustit, tak může i tady v extrému, v té polaritě toho, toho čísla 6, zaznamenávat prostě rozpady a rozchody. Mm -hmm. Je to opravdu velmi individuální, na kým stupni vývoje ten člověk je. Dobře. A trojky, ty mě zajímají. Trojky za trojky čtyřkou. A trojka je kreativita, nápady, propojování se, sebehodnocení, rozvíjení talentů. Uh, jen si musí dát pozor, aby, a to jim určitě ukáže trojkový rok, protože těm troj, trojkám, které dělali moc věcí najednou, mohl ukázat uh, číslo tři má uh, jako jediné otevřenou energii. Mm -hmm. A moje babička vždycky říkala, devět řemesel, desátá je bída. Tak uh, nesmí vyvíjet té aktivity moc, roztrousit ano, to, ano. skorigovat to, sednout si na tu židli, na tu stoličku, jít do těch kořenů, jít do té rodiny, uznat ty tradice toho rodu a v podstatě odpíchnout se, můžete začít podnikat ze zázemí, z domova, z pronajatého prostoru, z kanceláře. A tři a čtyři je téma duchovno. Kdo nemá zpracováno, tak to může být poměrně zátěžový rok na psychiku, na zdraví, které se ještě nemusí v tomto roce projevit, ale až se energie do devíti let otočí, mm -hmm. tak vždycky říkám, ještě se podívat do sedmičkové vibrace, co jste tam zažívali v tom roce. A pak je to velmi specifické, protože někteří lidé zažívají ještě osudové roky, zlomové roky, že jo, přecházejí třeba z jednoho devítiletého cyklu na druhý a každý ty tři roky nás ještě ovlivňuje jiná energie. Ono je tam toho jako spousta. Mm -hmm. Dobře, dostali jsme se ke čtyřkám. Ke čtyřkám, tak čtyřky to budou mít asi těžkopádnější a trošku náročnější. A oni už jsou ale na tu energii jakoby zvyklí. Mm -hmm. Že nemají nikdy nic zadarmo. Že si musí všechno jako kdyby tvrdě, krůček za krůčkem, udělat takový jakoby jednotlivý kroky. Jo, Oni mají nějaký cíl, který je třeba vzdálený, Aho. ale oni musí krokovat. Já jim vždycky doporučuji krokometr a vidět prostě ty jednotlivý menší úspěchy, aby měli tu motivaci. Oni jsou neskuteční dříči, je to prostě o vytrvalosti, o pracovitosti, taky o manuální zručnosti těchto lidí. Někteří můžou mít i přehnaně jakoby takový pedančtí. A ta čtyřka nás moc nepouští z takových těch situací, když nám někde není dobře a chceme tu držet jakoby za každou cenu tu rodinu, i když vnitřně víme, že třeba mm -hmm. už tam není zbytí, tak pro ty čtyřky to může být v tomto náročnější. Nicméně závisí opravdu na každém, jak to kdo uchopí a kdo má zpracováno a nebude se plácat tady v těch přízemních věcech, má jasno, dělá práci, která ho naplňuje a tak dále, tak ten může zažít v součtové osmičce jako i finanční dharmu, mm -hmm. ale někteří mohou mít i tu karmu. Teda jakože mohou přicházet ano, ano. o majetky, tady je velmi důležité um, prostě do, do investic uh, naplánovat to tak, protože všeobecně ten rok 2020 bude spíše o úsporách. Mm -hmm. O tom um, nežít si, jak se říká, na vysoké noze. Uh, Někdo, kdo má rád luxus, s tím může mít problém. Jo, tady v tom roce spíš hledat úsporná opatření a pokud tedy někdo finance má a chtěl by je investovat, tak by měl ve správný čas do nějakých nemovitostí, bytů, pozemků. Ano, mohou lidi kupovat, ale lidi, kteří na to mají a kteří nehrají na jistoty, že, že mám jisté zaměstnání a že jako hypotéky, úvěry, kreditní karty, tam by měly být lidé velmi, velmi opatrní. Myslet na zadní kolečka. Dobře, tak a přejdeme k pětce. Pětka. Pětka bude taková akční, živelná, jako může dostat trošku jakoby na frak ten řád od té čtyřky, jo? že bude taková ukázněnější. Mm -hmm. A na druhou stranu je to součtová devítka. Takže tam mohou ti to jedinci něco završit, bilancovat, dokončovat. V tomto roce jako téma určitě zajímavé, ta pětka může tu čtyřku trochu rozpohybovat a naopak ta čtyřka bude vlastně tu pětku trochu kárat, mm -hmm. jo, jako umravňovat a, a tady si to oprav a tady si to udělej a nespěchej, jo, takže... Je to takový jako poměrně jako hot a čehý, ale mohou to zvládnout dobře ty pětky. Dobře. Tak, šestka. Šestka, šestka se čtyřkou. No, čtyřka vyžaduje řád a stabilitu. Šestka je taková hodně do, do těch... Věcí krásná, estetiky, romantická, rozplývá se. Jo? A ta čtyřka je taková praktická. Mm -hmm. Takže takže dohromady budou tvořit desítku, tedy jedničku. Pro tyto lidi to může být rok nových začátků, jakože vytáhnou nějaké nápady ze šuplíku a začnou je realizovat to by se mohlo dařit a poměrně jako pěkná energie může jim vládnout. Proč ne? Ale musí se ti jedinci vyznat sami v sobě. Ta nula vlastně tu ano. jedničku zesiluje, strojná sobě je její sílu a pokud se člověk nevyzná sám sobě ve svých emocích, tak to, tak to bude zase náročnější. Ono má každé číslo svoji polaritu. Dobře. A životní číslo sedm. Sedmičky. Tak sedmičky, pokud mají dobře uchopenou uh, energii tohoto čísla, tudíž jdou duchovní cestou, uh, chovají se a žijí světsky a tak, jak žijí, tak i, jak se říká, kážeš vodu, tak nemůžeš pít víno. Kdo toto zpracované nemá a neřídí se základním zákonem desatera, že sám nedělám druhým lidem to, co nemám rád, tak může zažívat pěkné turbulence, bude v těch vybracích dvojky. Mm -hmm. A řekla bych, že to bude psychicky hodně náročný rok pro psychicky labilní lidi, lidi, kteří jsou závistiví, kteří nemají uchopenou energii sedmičky správně a živí se těmito nevhodnými energiemi. Tak ty mohou zažívat náročný rok, říkám tomu psychorok, ale. Myslím si, že může být krásná pro ty sedmičky, které už pochopily a nepotřebují nikomu nic vysvětlovat a jdou si tou svojí cestou, tak společně vlastně s tou ukotvující čtyřkou bude jim fungovat dál to, co jim fungovalo. A mohou se dostat do mistrovské jedenáctky. A tam ten život, kdo má zvládnuté ego, je mnohem nádhernější energie, než to patlání se v té dvojkové energii. Zase to umí uchopit ten, kdo má alespoň dobře zpracovanou energii dvojky. O tom jsme se bavili na začátku, takže to může být velmi zajímavý rok pro ty sedmičky. Dobře. A jak jsou na tom osmičky? Osmičky, osmičky se čtyřkou to bude. To jsou dvě karmická čísla. Každopádně osmičky jsou taková jakoby někdy hr, chtějí vždycky z toho vytěžit maximum a ta čtyřka je tam bude učit nějakému řádu. Hmm. jo, Kdo trošku něco obchází a snaží se manipulovat s druhými lidmi, tak tam si myslím, že by mohl nastat i nějaký konflikt. Taky budou řešit zázemí, bydlení, práci, určitě a věci týkající se financí. A osmičky, přestože je to finanční číslo, tak ne všechny jsou na finance. Někdo má tu autoritu a tyto věci zpracované, tak se vůbec nemusí bát jako mm -hmm. nějakých špatných časů a podobně. Ale s tou čtyřkou dohromady je to dvanáctka. A je to zase, jak já pracuji s těmi druhými, co já předávám druhým. Jo. A jak si to umím poskládat dohromady, tak ty mají trojkovou velmi tvořivou energii. Opět tam platí pravidlo m, nedělat uh, hodně věcí najednou. Ano. Abychom se nevyčerpali úplně. Se. A konečně jsme u devítky. A konečně jsme u devítky. Tak devítka je završením všeho, to jsou prostě moudrá duše. Nejedny z nejstarších duší, nad nimi už jsou potom jenom, jak já říkám, černé uhlí, mistrovská čísla 11, Aha. 22, 33, tak ten, ta moudrost toho nadhledu a završování, balancování něčeho v životě, oni jsou tady spíš pro ty druhé, pro ten svět, úplně jinak ten svět vnímají, dokáží být nad věcí, jsou moudré, mají skvělé analyticko-technické myšlení. Tak spolu s tou čtyřkou je to třináctka. A tady bude velmi záviset, jak si to každý jedinec uchopí, pospojuje všechny ty věci, půjde do té tvořivosti, anebo zůstane sedět prostě v té židličce. Mm -hmm. e, jako by ta čtyřka trošičku může ten řád tam dávat, ale. Ty devítky dělají věci přirozeně. Oni si moc diktovat jako něco nenechají, takže oni půjdou spíš ano, jako ano. na tu intuici. V součtu je to 13 a 9, 9 a 4, že jo? 13. Ano, ano. Takže opět čtyřka umocněná, takže někdo si do té židličky sedne a může se propadnout. Ale jenom na zem. Kde se zase poskládá, pozbírá. Takže spadne na zadek mm -hmm, a zase vstane. Mm -hmm. A někdo si tam sedne mm -hmm. úplně jako... Ležérně a bude pokračovat jako dál. Takže tady to bude fakt hodně hodně individuální. Dobře. Takže my jsme teď prošli individuálně mm -hmm. jedince. A když se podíváme dál na rok 2020 a ho třeba z celospolečenského hlediska. Co tam se dá vyčíst? Z těch čísel? Tak, z těch čísel. No, <laughs> bude to takové budování osobní stability, jistot, které se týkají jak práce, tak financí, tak i vztahů. Ale tento rok i zdraví bude prověřovat. Mm -hmm. Jak se kdo věnoval v uplynulých letech svému zdraví, jak kdo začal se stravovat, případně cvičit nebo něco ano, dělat ano. pro své zdraví takže i k tomu tématu se dostaneme, jako bude to touha po stabilitě a jistotách, což říká ta čtyřka, a především je to takové stanovení pevného řádu. Co mě velmi zaujalo, když jsem do toho nahlížela skrze ty čísla, tak je to taky rok ukotvení a zpracování rodové karmy. Tudíž se opravdu budeme vracet ke svým kořenům, k rodovým tradicím, a třeba s, mezi těmi lidmi se to může projevit i tak, že už nebude takový ten konzumní způsob, jako že si koupím to, co mají ve Slavě, ale půjdu za těmi třeba kvalitními potravinami k těm mm -hmm. řemeslníkům, kteří to pěstují prostě někde na těch farmách. Farmách a podobně, mm. jo. A vracíme se k tomu postupně všichni, že jo? já jsem to jako dítě nenáviděla, když jsme měli latifundy a museli se kopat brambory a vyorávat. Jo, jo máme to podobně. Ale, ale dostanete se v určitém věku do toho, že si pak třeba sám rád na balkoně vypěstujete rajčátka a papričky. Jo, je to tak, my to taky tak jo, takže, děláme. Takže... takže myslím si, že spousta lidí se bude vracet k mm -hmm. těm kořenům, k tomu, co jakýmsi způsobem. Do nás kdysi vložili a zakoudovali třeba babičky, dědečkové, maminky. Půjde i hodně o mezigenerační věci, takže dost se bude řešit téma třeba dědeček, vnuk, vnučka, dcera. Mm -hmm. jo? V jakém slova smyslu? No, tady to může být docela zajímavé. Mohou být některé křivdy třeba u těch duší vyspělejších, jakoby smazány, zakopány válečné ano. sekiry a jinde se to může ještě třeba prohloubit. Spíše bych byla za to, kdyby se věci daly do pořádku, kde je vůle, aspoň vždycky z jedné strany, aby někdo ustoupil a udělal ten první krok a nebral to jako prohru, protože mnohdy jsou to zbytečné zastaralé křivdy. Mm -hmm. A tady to bude potřeba řešit. Jako, takže pokud lidé v roce 2019 nevyřešili to ukotvení v těch vztazích a v rodině nebo v nějaké práci a čekali, že se to nějakým způsobem samo vyřeší, jo, tak pro takové jedince nemám asi dobrou zprávu. Ano. Ty to budou mít v tom roce 2020 velmi složité, protože tam už nelze čekat, tam už prostě ty dvě dvacítky zaúřadujou tak, že ty události přijdou zvenčí pro ty lidi. A proto to bude tak náročné. Jinak, to znamená, že to souvisí třeba se ztrátou zaměstnání, uh -huh. změnou profese, jo? Určitě se m, lidé, kteří se jaksi báli pohnout z místa, Aho. nebo... Takový ten strach, znáte to, jako to vidíte, když ti lidé o tom mluví, jak mluví. Já musím, já musím, já splacím hypotéku, já mám auto na leasing, uh -huh. jo? Tak tady bude platit v tom čtyřkovém roce... Dvakrát měř a jednou řeš. A kdo toho má hodně, jak se říká, na tom svém hřebetě a přecenil své síly, tak se bude držet něčeho, co je neudržitelné. Tak to může být opravdu velmi těžké. Může přijít samozřejmě pro některé lidi ztráta zaměstnání, ale je to právě z toho důvodu, ty změny, aby se tito lidé probrali a uvědomili si, jestli vlastně vůbec. Je to naplňovalo. Jestli tam, kde byli byli spokojení v té Halo, ano. pracovní profesi mhm. a spousta lidí může úplně změnit obor. Jo, tím, kdo to tak cítí a je schopen to udělat dřív a už o tom uvažuje, první kroky dělá v roce 2019, tak opět ten rok 2020 nebude mít tak náročný. Ano, rozumím. Takže i ztráty zaměstnání, i rozpady rodin, vztahů, nefunkčních vztahů. Velmi, velmi komplikované budou třeba karmické vztahy a komplikované vztahy v partnerských trojuhelnicích. protože čtyřka je vlastně rokem velké karmy. Mm -hmm. Závojaly mě partnerské trojúhelníky. Jak jste to myslela? <laughs> partnerské trojúhelníky no, nelze sedět na dvou židlích. Mm -hmm. A ten rok má tu židličku v tom názvu, Ano. tu čtyřku. Takže byste je neradila? Takže bych Liden. je neradila určitě nevěry a pokud v tomto lidi jsou, tak je velmi důležité, aby se podívali pravdě do očí a neklamali toho druhého, když se třeba bojí říct, že už ho nemilují, že už s ním nemohou žít a mají další a další strachy, prostě jak to přijme dítě v období puberty a tak ale je tam potřeba prostě udělat to rozhodnutí. Mm -hmm. Ta čtyřka nás nutí udělat to rozhodnutí, nežít v tom strachu. Začít od podlahy. Já myslím, že takhle to má nastavena velká část mužů třeba. <laughs> No určitě se tam ty partnerské trůhelníky nevyplácí, mm -hmm. jo, protože tady, tím, že je to rok dvojnásobný karmy, jak říkala ano. už větka karma na druhou zjednodušeně, tak to se mi líbí, to si zapamatuju, ten termín, tak uh, myslím si, že opravdu tady není na co čekat, jo? že budou padat ty masky, které už začínají teď v tom roce 2019. A uh, když se ten člověk řídí spíše opravdu tou intuicí, jenom, že my ji nemůžeme používat, když jsme prostě v napětí, mm -hmm. v, v negativních energiích, když se zlobíme, když jsme smutní, když prostě křičíme, pláčeme, jo? tak uh, nemůžeme být napojení na sebe. Yeah. Jo, tam, tam prostě funguje ta, ta mm -hmm. složka jako. Těch negativních věcí a té, toho, jak umíme pracovat s emocemi, a třeba mm -hmm. s citovou karmou. Jo. Takže tady to může být fakt velmi těžké, tady nespěchat, zpomalit v těch vztazích a vyřešit to. Vyřešit to, s kým chci být, tak aby mě bylo dobře, a takovými lidmi se i obklopovat. A protože ti, co budou dál se toho držet, tak budou se držet neudržitelného. A první půl rok může být opravdu pro ně toho roku 2020 velmi náročný. Tak to slyšíte, diváci. Co tam máte pro nás dál? Eh, co tam mám dál? Eh. Dva jsou vždycky v těch stazích eh, víc než jeden, ale nikdy je to jedna a jedna jsou dvě. Mm -hmm. Je to jednoduché, nikdy to není jedenáct. Když dovolím tomu druhému být eh, samostatnou jednotkou, a navzájem si důvěřujeme, tak spousta lidí může i třeba z nějaké krize výjít. Nemusí to být všechno hned na rozchod, na rozvod, jo, ale ty konflikty, pokud dojde opravdu na ty hádky v těch vztazích, ať už v mezigeneračních, rodinných, partnerských, pracovních, jo, tak je tam velice důležité komunikovat. Já vždycky říkám, nikdy se neuzavírejte do sebe, vždycky se snažte komunikovat. Takže ta komunikace tam bude ale těžká v té čtyřce. Jo, tak, takže i v těch, já nevím, manželstvích uzavřených, uh -huh. a já nevím, žijí přítel, přítelkyně spolu, takže bude složitější komunikace? Bude se hrotit taková ta energie, když se rozdělujeme a máme ty hraniční názory. Je uh -huh. to jako v politice, jo, když máte An opozici. <laughs> takže velmi bude záležet na tom, jak se, jak se domluvíme navzájem, jak si umíme naslouchat. A vždycky je tam asi takový to nejdůležitější uh, uvědomit si, jako, aby to bylo bez těch emocí, abych s tím druhým hovořil jako v klidu, ano. i když říkám nepříjemné věci. jako Dát to do té fáze kamarádství a pak zjistíte, že třeba někdy to kamarádské pouto je i víc pro to manželství, než se to zase překlopí jako do, do, té lásky. Prostě bude prověřováno to pouto T mm -hmm. té lásky mezi těmi lidmi. A to znamená, že když to převedeme do společenské roviny a třeba politické roviny, tak kde jsou třeba nějaký partneři a spojenci, budou zažívat stejné zkoušky? Tam budou velké turbulence v politice. Já jsem si nějaké poznámky dělalo, dělala tak, jak mi to, tak, jak mi to chodilo, ano. ale stejně mluvím tak, jak mi to přijde na jazyk. Velmi náročné měsíce budou únor, březen v rámci ano. čtyřkového roku. Únor, duben, listopad je klasika vždycky, každý rok. Ale v tom roce 2020 to může být ještě březen, protože tam to vychází vlastně dvojka s tou uh, trojkou, že tam se něco dá do akce, do pohybu. V dubnu to bude tak jako, že bublat mm -hmm. a mohou tam být samozřejmě různé nepokoje, výměna názorů mezi lidmi, jo. společnost se neustále vyhrucuje na dva tábory, klasika. Mm, vidíme to na sociálních sítích už teď, že si lidi prostě rozdělují na, na dvě skupiny a ztrácí tady zbytečně energii. Mně přijde, že si někteří neumíme naslouchat. Vůbec, vůbec. Ty tak jak co se to jsi... projeví v tom roce? No, tady to bude těžké, jo, protože když si vemete tu dvojku v tom roce a představíte si numerologickou mřížku, tak ta dvojka je vlastně izolovaná v těch energiích. Jo? Tak, Takže to bude zase složitější. Bude to složitější pro lidi, kteří mají extrém. Buď tu dvojku nemají a neumí uchopit, nebo mají těch dvojek hodně. Mm -hmm. Nebo pro děti, které jsou přecitlivělé, a narodily se po roce 2000, do, do toho roku 1999 se izolovaná dvojka nemohla vyskytovat, protože všichni jsme měli nějakou jedničku ano. a devítku v datu narození. Ale ty izolované energie, jako kdyby u vícečetných dvojek, se mohou otáčet dovnitř. A tady to je práce s tou senzitivitou a s těmito věcmi. Takže pro tyto lidi bude velmi těžké uchopit s někým, o něčem promluvit nebo se někomu svěřit. jo. E, ta energie je prostě izolovaná. A když nepřijde impuls zvenčí, pomoc, nějaká natažená ruka... Komunikace a tak dále, tak, tak to bude složité. Mm -hmm. Opravdu. A pomůže nám třeba to období následující, kdy se tam objeví jiné číslice a jiná Než... energie čísel? Určitě ten následný rok bude už o tom, že tam budeme mít 2021. Ano. A už ta energie těch dvojek nebude izolovaná. Už tam bude ta jednička, a když se vlastně ten rok rozloží, takže dá se říct, že budeme v roce 2020 obrušovat ty hrany ano. a něco z toho vzejde v tom roce následujícím. Ano, tady ta energie jde velmi těžká, jde takovou jakože oklikou, jo? Mm -hmm. když se vám tu slabší energii těch dispozičních dopočtových čísel, ty nefungují v plné linii jako náš kód narození. Mm -hmm. Jo, tam je to vždycky o tom, kdy převažují sudá čísla, kdy převažují lichá čísla, jestli jsem pasivní nebo aktivní, jestli více přijímám nebo dávám. Ano. To si každý může podívat do, toho, do té své základní řady. Ale pak jsou tam energie možností, ty pro nás nebudou pracovat, když my nevyvineme nějaké úsilí, když se někam nezačneme vyhrabávat, skládat si to do souvislostí a. Propojit si to s tou hlavou. Je tam pomocná energie, takže spíš to bude ten rok 2021 jednodušší už potom pro nás, jakože jít a udělat to. Teď to dát do pořádku, ano. vymyslet, fungovat to, co nám funguje, ponechat. Když není dobrá energie, tak ani nerozížet nic moc nového. Jo, někdy jet na autopilota, šetřit síly. Bavíme se pořád o roku 20. Ano, ano. Mhm. šetřit síly, šetřit ano. energii, um, nepodceňovat v oblasti zdraví uh, věci, které běžně se předtím neobjevovaly. Takže se mohou třeba i objevit zastaralé problémy. Takové jako věci, které nás trápily a teď se začnou ozývat. <laughs> um, aby jsme nějakým způsobem to zpracovali, že jo? protože ta čtyřka souvisí s energií nohou. Tak jsou to nohy, kosti, klouby, svaly, šlachy, zuby a také cukr. A je potřeba si tyto věci dát do pořádku, životosprávu, metabolismus. No a pak jsou lidé, kteří třeba už na sobě začali pracovat a chodí cvičit, Nemyslím jenom posilovnu. Každý v rámci možností. Ano. Někdo doporučuju v souvislosti s nohami opravdu procházky, aspoň chodit, co nejvíce. Já se snažím hodinu denně, teďka se přiznám, a už to praktiku posledního půl roku. Tak výborně, tak vám bude hej, tak vás tak nohy bolet nebudou v tom příštím <laughs> roce. Každopádně člověk, který uvízl v nějakém programu oběti a nechce se vyvíjet dál, tak je jasné, že to bude mít náročný ten rok. <laughs> Jo, a tady je potřeba v oblasti toho zdraví nic nepodceňovat, nezavrhovat, když je to nutné, tak jít do e, chirurgických zákroků, operací, nic neodkládat, ano. nic nepodceňovat a hlavně nepodceňovat věci, které dříve nebyly. To znamená, například, příklad, nikdy vás nebolela hlava, najednou začnou šílené migrény, tak je velmi vhodné k opravdu lékaři dojít. Ono jedna věc je, když je operace nutná, lékaři to odstraní, prostě pomohou, a druhá věc je potom na úrovni psychosomatiky odstranit tu hlubokou příčinu toho Rozumím. zdravotního problému. Ano, ano. Takže i když mi někdo prostě s něčím pomůže, <laughs> a já si to neuvědomím, tak mám smůlu. Jakoby v tom, že se stejně dobře cítit nebudu. Takže více pozorovat ty podněty a dát rady v tom roce 2020. Určitě, určitě. Hlavně co se týče zdraví. Odpočívat, mm -hmm. odpočívat. A tady opravdu platí pravidlo i ten, kdo dříve nebyl hypochondr, ano. tak klidně si na toho hypochondra může Takže zahrát. Takže se více sledovat. Určitě sledovat, stoprocentně. Tady, tady to bude velice důležité mm -hmm. pro nás, Tyto. A zase to bude jenom v tomhle roce, nebo zase potom přijde zase uvolnění? V tomto roce to bude ano a příští rok tam bude ta pětka, víte ano. co? A ta souvisí s tím pohybem a s tou naší flexibilitou ano. a souvisí s první čakrou, s naším uzeměním, jistotami a tam se to může projevovat v sexualitě a někdo bude mít třeba zvýšenou chuť. Mm -hmm. na, na to provozovat prostě. Takže se... bude zvýšený apetit, mm -hmm. jo? Kde a nebo to extrém, mm -hmm. uh, jako hypofunkce, hyperfunkce. Mm -hmm. Takže absolutní ztráta zájmu. <laughs> Ale určitě to bude souviset tady i s tím, jak budeme pohybliví, jak se budeme pohybovat. Ano, ano. Jo? Ta čtyřka nás trošičku jakoby nutí uh, být línými trošku, pomalými, pomalými. Uh, Mít to sedavé zaměstnání, střídat činnosti bude důležité, ale, jo. Protože jako, když dlouho sedíme, tak tak nemají ty střeva pohyb. Mm -hmm. Třeba. Takže i tam to může být na, nabalené. To je, to je třeba ten můj případ. Mám sedavé zaměstnání, tak proto jsem se dal na vycházky. Jo? Moje děti A to vyřešili tak, že mi pořídili psa. Půzy. A to je druhá, druhá terapie. Ano. Hyperaktivního psa, který mě tahá. <laughs> jo. Takže procházky nebo hyperaktivního Určitě. pejska. Určitě ty procházky tam budou velice důležité a co bych poradila, opravdu nic nehrotit. Mm -hmm. e, pak to pro nás může být velmi jednoduchý, úžasný rok, e, jenom si dát pozor na strachy, obavy. To jsou ty strach ze ztráty zaměstnání, strach z toho, mm -hmm. jak splatím tu hypotéku. jo. Ono v těch energiích strachu to není dobrý. Ta člověk, jako kdyby. A hodně lidí je ve stresu mm -hmm. ze svého zaměstnání. A teď, jak se mají zachovat, když je třeba sprdne šéf a něco se mu nelíbí, vytkne jim a teď oni tyhle strachy v sobě probudí. Jak by se měli zachovat? Řešit vždycky všechno v klidu, víte, a pod návalem emocí. Jo, když nám mm -hmm. to stoupne do té hlavy, se to v tom klidu moc lidí neumí. Jo. Když ten člověk umí být tak trošku nad věcí a, a už má zpracováno, už pochopil, že prostě protitlakem nic nezmůže, a, tak se pousměje, že jo, a mluvit v klidu, ale dost důrazně. Bude velmi mm -hmm. důležitá komunikace, jo. Ne v tom afektu, ne prostě pod tou palbou těch emocí, protože to člověk řekne věci, kterých potom může litovat a to vyřčené slovo se těžko bere. Nedá se vrátit, ano. Dá se tím. No. Neskutečným způsobem ublížit. Hmm. Někdy mnohem víc než fyzicky fackou. Takže větší rozvahu. Určitě rozvahu nenechat se hlavně do ničeho tlačit, což už jako cítíme ty energie toho roku teď. Jakmile nás prostě někdo někam tlačí a my to vnitřně necítíme. A trvalo mi hrozně dlouho, než jsem se to naučila říkat. Uh, protože když řeknete ne na první dobrou, je to odmítnutí pro toho člověka a um, už je, je tam to ne. Všeho, jo? Mm -hmm. Když řeknete, jo, ale já bych to pro tebe udělal rád, víš, ale zavolejme večer nebo v neděli, máte si čas na rozmyšlenou a vlastně cestou domů přemýšlíte o tom, teď já to chci to vlastně vůbec udělat. Jo. Mm -hmm. Chci to udělat, dělám to rád, pak ano, pak je to v pořádku. Ale pokud to tam necítím, tak uh, budou tam takové ty misky, vach, jo? kde ten člověk... Takže si nechá takovou Další delší čas na odpověď. Mm -hmm. Proč ta čtyřka mm -hmm. je taková pomalá, líná někdy. Jo? Prostě někdy si sednout s čistou hlavou, uzemnit se, ukotvit se, zadýchat si, protože lidi ve stresu vlastně přestávají dýchat. Mm -hmm. Oni popadají dech. Pak se to všechno nahrne do té hlavy, jsou tam ty emoce, tak je tam nesmírně důležité zachovávat klid. A i když nám něco rozhodí sám tak je důležitý se znovu vrátit do té vnitřní rovnováhy. Ono je to tím, že lidi neumějí dýchat, dýchají mělce. A dýcháme na nevědomé úrovni, mm -hmm. jo. Takže doporučuju všem nějaká dechová cvičení. <laughs> Určitě odpočívat, nic nehrotit, každopádné lpění na nějakých zdánlivých jistotách mm -hmm. se může obrátit proti, proti nám. Velmi, velmi. Nenechat se prostě fakt tlačit. Rozlišit to slovo, musím vyřadit ho z toho slovníku. Chci, nechci, jednoduchá volba. Mm -hmm. Je to hrozně jednoduchý, buď je to pro mě ano, nebo ne. Takže naučit se ano, nebo ne, příští rok si pořídit Pěknou pořádnou pohovku, pohodlnou, aby jsme teda mohli lenošit, ale zároveň pořídit si pořádnou obuv na ty procházky mm -hmm. a střídat činnosti. Je to Určitě tak. hodně bych i doporučovala nohy dávat do vyšší úrovně, odpočívat. Mm -hmm když nemáme možnost se každou chvíli jít někam proběhnout, ano, ano. vyběhnout. A co říkáte třeba těm lidem, kteří mají potřebu, já nevím, po obědě se natáhnout na tu hodinku? I to není špatný nápad, to je taky perfektní věc, protože mm -hmm. někdy 20 minut takového člofíčka může ano, člověka fakt ano. nastartovat. Prostě dělat chvilky, někdo máme mimoňovský chvilky, že se zakoukáme nebo vnímáme někde nějaké mm -hmm. stromy přírodu, Někdo si pustí hudbu, jo, to, to je velmi, velmi Takže růzdyvané. relaxovat ještě, odpočívat, obklopovat se lidmi, tak. s kterými nám je dobře. Alo. Ano, Ano, to je určitě, vybírat, vybírat si opravdu už vědomě ty mm. lidi a říct si prostě tu polaritu, cítím tady něco, je něco špatně, chci tady vůbec být, anebo jako nechci, chci chci tvořit srdcem, a začít něco jiného. A tady už cítím, že mě třeba něco nenaplňuje. Každopádně velké moudro je, aby se lidé uvědomili, že jsou pánem svého času. A ten čas by měl být dobře rozdělený mezi rodinu, mm -hmm. práci a nějaké zájmy. Ano. Takže neukrajovat z toho jednoho koláče. Okamžitě nás ta čtyřka usadí. Do té, jo, Tam, kde prostě přeženu práci, se mi to odrazí na problémech uh, s dětmi. Mm -hmm. Nebo s partnerkou, nebo s partnerem. Jo, a a naopak. tím, že jsem workoholik, to znamená změrnit, asi si lépe rozfázovat ten den, naplánovat si určitý čas, který chci věnovat práci, mm -hmm. bouchnou dveře, přijde manželka a už se jí věnovat. A překolíkovat tak, se, přeladit tak. jinou frekvenci. Ano. A nic nemusím. Já dělám jenom to, co chci. Pak je to úžasný rok, takže mm -hmm. euh, rozhodnout se sami, opravdu s kým je nám fajn, s kým se cítíme dobře, tak prostě s těmi lidmi budeme i v těch skupinách, v těch zájmech. A ono už je to vidět teď, To jako že už se prostě začíná ten okruh přátel měnit a každému to působí v jiné oblasti. Je to i díky uranu a dalším prostě aspektům mm -hmm. na nebi. A Tady ten rok, já bych neřekla, že bude lepší nebo horší, nebo někdy ty lidé prostě tady toto tak jako nějakým způsobem hrotí a mm -hmm. pak si říknou, až proběhne ten další rok, že on zase vlastně až tak špatný ten rok nebyl. Yeah. Um, mohou tady být určitě boje, konflikty, prostě zvraty, nepřízeň osudu, jo. otřesení stability, nebezpečí uh, konfliktů. Co tam bude ještě zajímavá, můžeme řešit i třeba ty finance, ale je to ze zdrojů dědictví. Mm -hmm. jo, protože ta čtyřka se vztahuje k té rodové karmě, Aha. takže tady, tady někteří jedinci mohou řešit i toto, a každopádně tam bude zúručena naše vytrvalost a pracovitost. A pokud se prostě někomu pracovat nechce na sobě, mm -hmm. nebo v zaměstnání, nebo někde, tak takového člověka nedonutíte, že jo? Ten pojede dál v tom svém, ovšem je otázkou, jestli ten systém to umožní takovým lidem. A tam lidem. jsme zmínili to dědictví, Co, mm -hmm. co, co... Si pod tím představit. Tam, tam to můžou být prostě nějaké materiální statky, dědictví, mm -hmm. jakože nemusí nám někdo zemřít vysloveně, ano, ano. ale že třeba někdo si to bude chtít dát do pořádku, ty své záležitosti. Takže to bude vhodný rok. Mm -hmm. na to. Bude, bude to vhodný rok na mm -hmm. to si uspořádat, jako třeba přepis nějakého bytu na, na děti stejným dílem, mm -hmm. udělat si prostě pořádek. Ono nás k tomu nutí ten řád, ta stabilita, ten, ten Saturn v Kozorohu, že ho, dát ty smlouvy do pořádku, ale tím, že se tento rok týká rodiny a <tým> rodové karmy, ale i rodinné karmy a tradice, ke kterým se vracíme, tak, tak bychom tyto věci měli dát do pořádku. Dobře, to jsme se dotkli těch hmotných věcí a ještě mě napadla jedna věc, protože vy máte i... Um, přehled o astrologii a my máme teďka Urana v bíku, který rozstřelil ty jistoty materiální. Jak ten rok se projeví v tomhle ohledu, pokud jde o numerologii? No, tak tam... Už jsme, už jsme nakousli to, že bychom měli více šetřit a Určitě více neutrácet. šetřit, neutrácet, nežít si nad rámec možností. Zvážit, co je pro nás reálné, únosné. Ano. Zbytečně si za každou cenu nepořizovat nové věci, myslím tím luxusní a drahé, jako jsou auta, domy. Pokud ten člověk má naspořeno, ano, ano. Jo, nějaký ten milionek na účtu, proč ne, ten může investovat. Ale v takovém měsíci, kde je to nejmenší riziko. Jo, potom je tam pro tyto lidi velice důležitý zachovat rovnováhu, jo. Přehled o financích, jaké mám výdaje v rozpočtu, jaké mám příjmy. Ano. Najít spíš ty skuliny, kde ty finance utíkají, mm -hmm. než tedy prostě zalepovat jednu díru druhou. Tady to může být obrovský problém, pokud ty lidé se takovým způsobem jakoby chovají, tak skutečně to může být velmi náročné. A co se týká ještě třeba vzdělávání, tak tady to bylo mm -hmm. taky zajímavé, protože může přijít zájem o nové věci, technologie, vlastně architekturu, umění, dějiny, historii. Uh, zajímavý bude třeba design, umělecké kovářství, řezbářství. Tady ty techniky spojené s tou rukodělnou činností, jo, takže návrat k takovým to těm zase ty kořeny tam jsou. tradičním ano. řemeslníkům jo, a k řemeslům, která třeba až téměř vymizela jako ano. knih tisk, jo, k, že někdo tiskne knihy ručně nebo vyrábí nějaký ruční papír jo, a podobně. Jo, takže i tady tady prostě pokvete výchovné poradenství může se rozvíjet prostě ezoterika. Duchovno, jo. A jak na tom bude vlastně ezoterika? No, <laughs> myslím, že poradny budou dál praskat ve švech, ale pro mě je správný klient ten, který prostě přijde, vy mu jenom nakopnete, ukážete mu tu cestu mm -hmm. a ten člověk se odrazí, ví, ví už, kam jako má jít, kam míří, co je jeho cíl. Člověk, který nebude mít cíl, tak může být ztracený. Opravdu ztracený a může to být náročné, ale každopádně mm, nefunkční třeba podnikání, lidi, kteří něco dotovali, co si třeba na sebe už ani nevidělalo, tak tam to může být obrovský problém. Tady mm. bych radila ukončit, jako kdyby nečekat na daleko větší ztráty. Mm. A co třeba u lidí? řeší to drtivá většina zaměstnanců, kteří se cítí nedocenění v té práci, mají si říct o navýšení mzdy, anebo co se bude dít, když prostě budou dál nespokojení? Tak, varianta, že ten systém je, vlastně ty okolnosti zvenku se poskládají tak, že stejně je to vykopne pryč z takových zaměstnání, kde jsou nespokojeni. Člověk, který nezná sám uh, svoji hodnotu, neváží si toho, co umí. Ano. Neumí prodat to, co umí. A teď neříkám, že by to musel být nějaký jakoby, podobní prodejce. Ano, ale ano. tím, co umí, jakoby, znalost má, vědomost má, zručností, uh, tak uh, opravdu se bude muset rozhodnout. To slovičko muset se mi nechce, mm -hmm. jo, ale ta čtyřka k tomu v, tom, v tomto jde a to rozhodnutí tam padne. A každopádně Radila bych říci si, si o finance, když budou mít osmičku jako součet toho měsíce, nebo když mají osmičku, jak jsme se bavili, životní číslo ano, a ano. součet té čtyřky, tak potom v tom měsíci ano. V tom měsíci určitě, kde vám máte jakoby vybrat si toho měsíce pod osmičkou, mm -hmm. tak prostě vy nemáte co ztratit, bo do toho půjdete prostě řeknete si o to zvýšení toho platu, anebo půjdete tam, kde budete v ohodnocení. Mm -hmm. A kde budete tvořit vlastně tím srdcem, protože tady se potom stává z toho taková ta závislost toho člověka, to i přestává bavit, i když to dělal ano, rád. Ano, ano. jo. Jo. Pak je ještě spousta lidí, která řeší být e, v zaměstnaneckém poměru anebo se postavit na vlastní nohy a třeba začít podnikat. Tak jaký to bude rok pro Určitě v tomhle to ohledu? je takové, že rozhodnutí udělat. Mm -hmm. Udělat. Už dvě židle nejde na nich ano, sedět ano. Jo, souběžně, nejde to dlouho, jo, když máte hlavní pracovní poměr a zájem, a teď prostě ten hlavní pracovní poměr máte proto, aby vás to nějakým způsobem uživilo. Sama jsem to takhle byla. Byla ano. jsem v oboru speciální pedagog a pracovala jsem. S hlubokou mentální retardací, s kombinovanými vadami na vozíkách. Mm -hmm. A přestože tam se mi velmi otevřel tady ten svět ano. a začala jsem vidět aury a různé věci, tak nemůžete sedět na těch židlích příliš dlouho. Mm -hmm. Když už to pak člověk jako nemá ani sílu dělat, přijde situace zvenčí. Já jsem pak měla pracovní úraz. A neuměla jsem odejít a zůstávala jsem tam. Tak těmhle lidem pak jako opravdu přijde situace zvenčí, že vás to probudí, probere, ale jde to za mnohem těžších okolností, víc z toho ven, protože už jsme to nechali jít až za tu hranu. Hmm. Jo, už jsme tam chodili neradě, už jsme měli prostě zmáčknutý ten žaludek, už nám všechno ukazovalo, že ani třeba ty vztahy na tom pracovišti s tím nadřízeným jo nebyly takové, jaké by měly být. A sedět na těch dvou židlích je energeticky poměrně náročné. jo. Takže ať jsou to vztahy, ať je to zaměstnání vícero, bude to těžké, pokud někdo zůstane ve dvou Mm -hmm. třech zaměstnáních nebo aktivitách, protože si bude muset stanovit nějaký systém, zorganizovat si ty věci a on vlastně pojede jako natažený hodiny. Mm -hmm. Nad tím se budu muset hodně zamyslet. A pak mě zaujalo, říkala jste, že jste v sobě probudila tyhle ty věci a vidím tady karty před námi. Ano. Takže to asi bude úzce souviset spolu. Určitě to souvisí, na co se budeme ptát. No ještě bychom si mohli hodit na ten rok 2020 a 2021. Takže na 20. Takže nejdříve musíme se ptát Konkrétně, takže rok 2020. 20, obecně myslíte pro lidi? Nebo? Tak, tak přesně, uh -huh. ať je to pro všechny diváky. Takže uh -huh. budeme brát Českou republiku. Ano. No. Naše, naše diváky, dobře. Tak, koukneme se. Koukám, society. že máte mariášky na to. Uh, no jasně. Dlouhodobě finanční stabilita. Takže karty ukazují, kdo je dlouhodobě finančně zastabilizován. Z loňského roku. Mm -hmm. Má stabilitu minimálně rok příjem, výdej. I když něco většího pořídí, ano. má přehled a hospodaří, tak se nemusí vůbec tohoto roku bát. Dál jsou tady jakoby naplnění našich snů. Bude to rok velmi čilý. Hodně lidí bude cestovat, nejenom v rámci republiky, a poznávat mm -hmm. nějaká místa. Lidé si mohou plnit i své tajné sny a přání, ale někteří jsou na půli cesty, takže jedna skupina lidí bude tvořit, bude se radovat ze života, bude se setkávat s přáteli, absolutně nekonfliktní, bude si užívat cestování v rámci republiky, poznávání různých zajímavých míst. Hodně cest je tady i do zahraničí, může to souviset i s prací. Mm -hmm. A tady bych radila někteří, kteří jsou. V rámci České republiky nedocenění, aby hledali e, buď v zahraničních firmách, anebo práci v zahraničí. Mm -hmm. V každém případě někteří budou na půli cesty, velký problém bude v partnerstvích, kde je žárlivost. Ano. Mm, jinak finančně tady máme. Komu práce, podnikání šlape, rozhodně si spousta lidí může přilepšit, když podepíší novou pracovní smlouvu a rozhodnou se přejít tam, kde se budou cítit lépe a kde budou za svoji práci ohodnoceni. Mm. Ti, co zůstanou opravdu v zaměstnání nefunkční, kde jim to bude ubírat energie, tak... To bude velmi náročné pro ně. Jo. Ten tlak, ta energie jde pak jako do smutku, mm -hmm. do, do sebelítosti, a proto ta karta říká, že jsme na půli cesty. Jo. Na půli cesty, jo. buď vidíme, že to slunce svítí, ano, může tam být nějaký mráček, ale žádný mrák, ani bouřka netrvá mm -hmm. věčně. Jo. Um, vážit si budeme přátelských vazeb, kamarádských vazeb, um, skutečně lidí, kteří jsou nám velmi blízcí. Mm -hmm. A spousta lidí se může rozhodnout i taky třeba vstoupit do svazu. Ne mládeže, ale do svazku manželského, manželského jsem chtěla ano, říct. Ano, ano. Náročný ten rok určitě bude pro lidi, kteří neslyší to vnitřní volání duše, jo? jako kteří se vzpírají tomu osudu, kteří mm -hmm. jsou zaciklení, uh, negativní, nadávají na systém na politiku, na všechny. Tam to bude velmi Takže tyžké. ta kritika v tom se zmírnit teda podstatně. Určitě. A pak je tady třeba spousta krásných partnerství, lásky, ale taky třeba trápení. Hodně lidí může se stěhovat za prací mm -hmm. A trápení v oblasti, přijmout ty změny, přestěhovat se, jo, jo. Do, dodělat něco započatého, dostavět, takže i tady to může být zajímavé. Hodně lidí se třeba bude i stěhovat, přemysťovat, hledat úspory v bydlení, jo, mm. když prostě někdo bydlí ve velkém bytě a platí tam nájem tak a je to pro něj prostě Halo. uniková cesta mhm. financí, tak je lépe přijmout variantu přestěhovat se prostě do, do menšího bytu a tak toto řešit. Pozor na prudkost, hádky a podobné věci. No, velmi zajímavě se otočí osud některým lidem až o 360 stupňů. A teď kdo přijme ty výzvy? A uvidí v tom tu osudovou příležitost a Ale. zacítí to, že prostě ano, tak to má být a já prostě si tam žádný strach spát nebudu, jestli třeba budu podnikat a, mm -hmm. nebo udělám něco, že jo. Tak ten má vyhráno, jo. Jako tady, tady ty karty říkají, že zádrhalé záseky budou v komunikaci. Mm -hmm. Ne každý bude umět úplně komunikovat, jo. A když se podívám ještě do té souvislosti té druhé vlny... Mm, bude to i hodně jako důležité o to říct si si větší finance, nebát se třeba pro ty lidi změnit obor, nebo si udělat nějaký kurz rekvalifikaci, něco. Prostě v tom šoku, když třeba budete vyhozeni z práce, Najít vlastně, ale to vidíme až s odstupem času, že to bylo to nejlepší, mm -hmm. co nás v životě Určitě. potkalo. Jo. Takže spíše jako půjdou lidi ani ne tak za těmi financemi, ale aby se cítili dobře. Mm -hmm. Jako třeba v zaměstnání, kde je rodinné prostředí, kde se cítím jako doma, tak už potom ani tak nebudu řešit ty finance. A když děláme věci a děláme je s láskou, tak ono se potom i ten finanční obnos jakože dostaví. Jo. Pozorní bychom měli být na lidi, kteří jsou falešní, kteří se přetvařují, kteří prostě ty masky, jak si na tom obličeji mají, tak tady to... Ty jsou prostě věrní dál té přetvářce a, a jedou si jakoby v tom, v tom svým. nemá smysl někoho tahat, přesvědčovat. Prostě určitě ne, jo. tady tady ty karty. Je to prudká změna myšlení. Něco nepůjde tak, jak jste si vy vypředstavovali, mm -hmm. nebo ty jedinci, kteří chtějí mít všechno pod kontrolou. Jo, ty budou mít obrovský problém. To to jako mm, nebude podle jejich představ. Rozumy. A už to nebude fungovat tou cestou jakoby těch závislostních věcí, ani citového vydírání, ani nějak jo, prostě. Jo. Tak a obrousí se naše hrany natolik, že by jsme v tom roce následujícím, tedy v roce 2021, mm -hmm. se měli líp, anebo se některé tak. cesty před námi otevřely? Tak, tady, tady budou velmi zajímavé životní křižovatky a myslím si, že to bude, když to děláme na přelomu roku. Jo, může to přijít na přelomu roku. To znamená, děláme to s prognózou, takže ten šestý měsíc. Mm -hmm. Šestý ano. měsíc, jo. V, pět, v pětce se to nějakým způsobem rozhýbá. Takže vy chcete náhled do roku pozdějšího, jestli zase se to tam na ustává. naši českou společnost. Takže 2021. Tak faleš, klam, m, prohlídnu to, že jo, masky spadnou v ano. roce 2020. Takže budeme vědět, na čem jsme. Něco se dá do, do rychlosti a zase. Pohnou se jedinci, kteří tvoří srdcem, mm -hmm. protože ta tryskající fontána, to je prostě nejčistší energie, jaká, jaká existuje. Uh, hodně lidem se změnil život uh, v oblasti práce, podnikání. Právě v tom roce předešlám a tady už je takový větší klid. Uh, mm -hmm. uh, budou tady určitě nějaké ztráty nahoru, dolů. <laughs> Něco se tady bude dít uh, určitě v politice a celkově i v systému. Může se to týkat i měny, jako mm -hmm. eurá koruny nebo něčeho takového. Až takhle? No, vypadá ten rok 2021 jako velmi zajímavý. To <laughs> znamená, že přijmeme euro nebo... Se o tom začne víc uvažovat, anebo naopak tam bude taková odstředivá síla. Já si myslím, že to půjde úplně jiným směrem, mm -hmm. než se předpokládá. Jo. Takže za mě euro určitě ne. ne. Takže ho tam nevidíte. Nevidím. Já jako domov, vlast, česká rodina, česká mm -hmm. koruna prostě. <laughs> jako je tady boží oko, samozřejmě, mm -hmm. karta, karta. Ochrany a vlastně zmírnění dopadu, důsledků, jakoby kterými vnímáme negativně. Mm -hmm. Ale zase tady bude skupina lidí, kteří už budou tvořit a pojedou v tom svém modu, který nastavili v tom roce 2019. Ti, co, jak se říká, už pochopili, nechci říkat to slovo transformují, jo? mně mm -hmm. to prostě připadá transformers, jako z budoucnosti, jo? Ano, kteří ano. prostě pochopili vlastní vnitřní proměnu. Víte, i ta karma, jo? to je takový jako. Když je něco těžkého, to neznamená, že to se nedá zvládnout, jo? že že prostě jako máme možnost měnit vlastně tady ty náročné věci, když bych řekla karmické, vlastně tím, že měníme sebe a měníme vlastně ten charakter ano. v sobě, jo. My se postupně měníme, my si postupně na to přicházíme, jo. Takže tady ty tlaky opět to ani nejde, aby všichni prostě ano. ustáli a. a Vyvíjeli se někam, ale tady se něco dá do pohybu v politické sféře. V oblasti. Nebudou Myslím, že nebudou volby zrovna? No, je to možné, je to možné a bude, bude úplně, úplně jinak. jo. Já mm -hmm. tam v popředí vidím hlavní dvě, asi politické strany, jakoby boj o moc, ano. ale všechno bude jinak, než si lidi mysleli. Možná, že konečně dojdeme k tomu, víte, on má vždycky každý plnou pusu. Keců neumí ano, přijmout ano. toho, koho větší zvolí většina. a Tak tím máte na mysli asi ty současné nepokoje. Určitě. Určitě mm -hmm. tady, tady bude vidět, že by mělo opravdu jít daleko větší množství lidí k těm. Mm -hmm. volbám, jo? Nebo jestli třeba bude ano. se jednat prostě. Určitě se to bavíme o těch nejvyšších jakoby sférách, jo? co se týká rodin, práce, jo? tady se to všechno jako kdyby v tomhle roce usadí, vyčistí, ano. uklidí, mm -hmm. usadí ano. a budou takový ty bubly, bubly, uh, ano, nepokoje, mm -hmm. ale ten příští rok tam bude nějaká výrazná změna. Mm -hmm. K lepšímu, k horšímu? Uh, jak si to kdo vem, no. <laughs> Je... Určitě jedna část bude hodně nespokojená, a ano. druhá bude nesmírně ano. spokojená. Ano. Myslím si, že jako sociální jistoty jsou fajn pro, pro lidi, kteří to potřebují, ale tak jako my si uklízíme ve svých životech, mm -hmm. tak by to mělo být i po právu pro ty ostatní. Víte, když třeba člověk celý život pracuje a uh, pak prostě ho vykopnou bez odstupného, mm -hmm. nebo nemá nárok na podporu, a když vidíte na druhé straně, kde se plítvá. A zajímavé může být i to zdravotnictví, že už by se teda jako konečně někam posunulo. V rámci, v rámci toho roku 2021. Oni tam nějaké změny budou i, i nyní, jo? ale mm. tady vnímám jako velké změny. A hlavně, hm, hlavně to přijde hrozně rychle. Jo? Tady ten rok bude, bude rychlý. A to říká i ta pětka. Že jo? Jo? Takže v roce 2020 to bude, jakoby, už jsme se o tom tady bavili, tuším, že s Ondrou Habrem, mm. že to bude bublat. Mm -hmm. Bubly, bubly, ano. A pak spadne ta poklička v roce 2021 a něco nám vyplave na povrch? Něco, co dlouho bublalo v tom mm. hrnci. Velmi dlouho, ale jako kdyby startujeme to v tom roce 2020, jo. Ano. Ale ty, my uvidíme ty výsledky, až prostě v tom roce 2021 začneme vidět v reálném životě, že se mm. opravdu něco mění. Takže z mýho pohledu, jako pěkné karty. Dobře, tak se máme na co těšit. Určitě se máme na co těšit a podíváme se na závěr, co by nám mohlo pomoct ano. ustát tady ty energie v roce 2019, 2020. Tady máme kartu blahobytu, to znamená, ano. opravdu bychom se měli zaměřit na to, co je pro nás dobré. Vážit si s pokorou věcí, kterými který jsme prošli v tom životě. Nezapomnět, víte, oni, oni lidi, podívejte, nádherná karta znovu zrození, na rok 2020. Oni lidi dost často zapomínají skutečně, jakoby, víte, oni se obrací k Bohu jako k nějaké ikoně, k modle, když je jim nejhůř. Ale přece to si každý nosí v sobě. Ano. To, jak to cítí, a ne jak se prostě modlí a chodí do kostela a tam potom vyjde z kostela půjde si pro odpustek, že teda, pro, pardon, někomu něco udělal nebo vykradl trafiku. A přece o tom to není. Jo? A to je, to je tak jednoduché. To lidi mají prostě pochopit, že oni tu přirozenost, vlastně to spojení s tím Bohem mají každý v sobě. Mm -hmm. Že to poznají, když jim něco funguje, když jim něco jde, když jim to přináší radost, jo? když prostě jsou napojeni a nechají se vést tím vnitřním hlasem. Tak uh, nemyslím teď takový ty guru a co druhé mm -hmm. poučují, jo? ale ten blahobyt jako pořád se máme v České republice dobře. Já si to taky myslím. Jo, ten blahobyt tady je, to znamená poděkovat za požehnání, za dary, které k nám přicházely. My se nemusíme úpívat v té minulosti, že tam jsme něčím prošli mm. a naopak máme být na sebe pišní, že jsme zvládli ty těžké, těžké časy. E, mnoho lidí bude hledat nějaké útočiště, jo? takže e, můžeme jít i trošku do samoty ten rok 2020, když to tak budeme cítit, e, abychom se nějak vnitřně zastabilizovali a ujasnili si, co vlastně chceme. Pak zase může být jakoby takový to propojení. Hmm. Vychází nám tady, že šťastní budou ti, kteří pochopili znovuzrození. A ten rok znovuzrození 2020 to je, takže je to jako když vstává Fénix z popela. Je tady i karta štěstí, takže je tam prostě jako opravdu nádherné to. No a dolů se podíváme, co tam máme. Na podprahové úrovni tam máme kartu Síla. Pokud budeme mít tu odvahu, pokud budeme vytrvalí, o čem ta čtyřka samozřejmě je, najdeme se, ukotvíme se, zastabilizujeme se, utišíme se, najdeme si vnitřní klid a mír v sobě, tak bude moc ta naše síla výjít pak jako na ten povrch. Budeme dost silní na to, Uh, abychom situace ustáli. Mm -hmm. Není tady vůbec nic uh, špatně. Uh, každopádně vychází velmi pěkná energie. Takže to, to je nádherný výklad, Karet. Jo, já, nevím, já jsem je popadla tak narychlo, mm -hmm. aniž, aniž bychom se domlouvali. Takže my nemusíme nikoho strašit, ale naopak, pokud se budou naši diváci řídit těmito věcmi, tak v podstatě v tom roce 2021. Budou první hmata, Je to jako, kdybychom kopali ty základy, ano. aby jsme k tomu blahobytu, a teď ale každý to má někde jinde. Jo. Ano, Někdo je rád, tak. když se dobře napapá, tak. někomu stačí, že má střechu nad hlavou. jo. Je to velmi, Pro velmi... je to vztah, mm -hmm. jo, takže tam přijde takové to završení. Mm -hmm. Ale znovu zrození, což se mi velmi líbí, že vlastně je to jako, když vstane opravdu, pozbíráme se jako mm -hmm. pták, fénix z toho popela, jo. A ještě je zajímavá věc, je tady vidět vlastně ta Luna, jo? A mm -hmm. ten rok 2020 se nese v duchu, že jo? Ano, je to Luny, tak, přesně. Pod nadládou Luny. Pani Suně, je ještě něco na závěr, co byste chtěla vzkázat našim divákům? Ať si užijí krásný, krásný rok. Ať nemají zbytečná očekávání, protože pak budou zklamaní. Ať se naučí věci říkat tak, jak je skutečně, upřímně cítí a nebojí se říkat tu pravdu. A nepřemýšlí o tom, jestli se to druhému bude líbit nebo ne. A ve zdraví, ať prostě přejdeme do toho roku 2020, pokud možno s čistým štítem a s nejlepšími lidmi ve své blízkosti, a um, ať se nám všem daří prostě. A nejenom divákům, ale i cestám k sobě. Tak jo, děkuji vám moc krát byla paní Sonja Sofie.